vole nádhera, ale pičo, hadr mi třepím a jdi mi utírat prach, vole, zítra pak přijde návštěva. Píči, vole. Počkej, když má ta se gratusovat, bo nevím, vole. Prca to doucha, kurva, pičava, to mrdám, vole. Ty vole, tak to odnesu hodně z okna, vole, jdeme vysávat. Njum, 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 piče. To žere, do piči, do piči, do piči, do piči, do piči, do piči. Kurva, ta, do prdele, do piči, já se poseru, ty vole. Jeď si to zakytu, to nevím, vole. Ty vole, tak vememe tady kyt na dřevo. Tak. To jsem koupil v Tuzexu, vole, ještě. Tak. Počkej, to mi ošmejdil, že to je kyt nebo barva. Já nevím, ty vole. Ty vole, co to je za hovno tady na zemi, ty pičo. Ty vole, to vypadá jako sračka, ty vole. No, ty pičo, vole. Počkej, odsunu skříň, vole, dáme to pod skříň, vole, nikdo nic nepozná. Tak, vole, dělám kytky a jdem, pičo. Ty vole, co se stalo? Do píči, já se na to vyseru, ty vole. Měl z toho merdne, vole, vole. To je pak má stojce. Vem tady, vole, kde ředidlo? Tady, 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 techničák, vole, smícháme to do všeho. Či, já jsem kako, vole, nechci od nožkem. Ní, vole, tak, vole. Tady, vole, tahle baba, ukáž? Subaru vypíčo. A, to by mohla být tekuta. Ukáž? A tak bost. Kurva, Halo, pičo? Co to? Pojď sem. Ty vole, ten kokr mě ani vyspat nenechá. No co je, šuline? Pojď za mnou, potřebuji poradit. S čím? By se neposlal. Počkej, pojď za mnou. No, a teď tě zabiju. Potřebuji barvy, vole. No, a na co? Na no, tak si běž. Tak ve nádhera, ten mat má jaké hnusné barvy. To je pár červený, ty vole. Ty piče, já jsem překvesl botu do prdele. Ty vole, ty mám na svatbu tyhle boty. Nezná se v něho ve stanu všichni. Do prdele! Tak lepší. Lepší. Tak vole, to je pěkné tu. A můžem jechat, vole. A vole, vypadá tak na stolice po vám, fakt vole. No nic, vememe něco jiného, tak. Ty, tak toto se nalejem a budem to prostě týrat. Ty pičo. No ty vole, co ta naše vláda zase vymyslela? Tak vole, pěkně tu udělám taký nástroj, tady se bude nabývat barva. Tak, a teď vole. 3000 vole. Mňom vole, mňom. Tak vole, nádhera. Dáme tam kytky a tuhle komodu. Ty vole, co tam ten buzerant vymýšlí? Ty pičo! Ty vole, co tam dělá, on tam onanuje? Ty vole, já musím jít za ním, ty vole, seru na něj. Tak, natřeme podlahu. Ty vole, já jsem to mohla možná dělat od dveří, no, to je jedna, vole. Ty vole, já si musím vyspat pořádně, až mi to stojí. Tak, a nádhera. To bylo pěkná, došla mi baba do piči. Což tu mám babu, do prdele, tu taky není, kurva. Ty vole, jo. Jsou dvě věci, pičo. Mám tady natřenou podlahu. Co tam ten buzerant zase vymýšlí, ty vole? Co tam nadává, ty vole? Ty vole, kurva. Ty vole, co tam vymýšlí? Pičo. Ty vám musím jít za ním, ty vole. Co jsi to zase vymyslel, ty vole? Natívám podlahu, pičo. Ty si labužík prdelovi, počkej, já za nikým jdu. Ty vole, pojď, tady máš barva. A dík, červený. Červený kolor, ti posílám. No tak to prodlu už, pičo. Nebudu nic prodlužovat. Tej, naprknu. No ty vole, to ti spadne. Červený kolor. A kurva, pojď blíž. Jdeš to víš. Ty kokote, vole. A co si ty terporuje? Tak píči, vole. No ty vole. Já se to možná přesunu tím koštětem. No. Ačka, já tady vyřežu díru, ty vole. Ty vole, to je skřín po mojí babce. Ale po tvojí babce, vole. Ty no, nazdar, vole. Ukáž, já tady mám nůžka. No, a co s tím mám udělat? Vystříháme koberec. To je kokot.
Či já jsem natírala koberec? Ne, linu vlastně, to je linoleum. Nalijem ti tu barvu. Tak, buzíku. Buzík, je to nějaký buzík. Pozor. Tak, super, natáhni to zpátky, tak. A můžeme jechat. To si posral, počkej, já někam jdu. No a tu máme kladiva, šruby, ta hřebíky a zablukáme to. Perfekto. Ty vole, ty jsi mi vylil barvu na prdel. A už se neposral. Ty vole, počkej, já tady jsem. Aby se neposral, vole. Já ti dám, aby se neposral. Počkej, ale my, no tak 3 hodiny tady budeme stát, čumbi. Ty vole, kam jdeš? Normálně. To je buzerant. Vyřeží tu koberec. Vole, co tam řeže? Co to? To je pěkný Fiat. Ty jsi mi ukradl koberec, ty jsi hajzlový. Ten byl kurvený. Můj, vole. Ten je můj. Tak jak to, těma, pojď. Tak já jdu. Pičo, mám tam ťápo, ty vole. Je, rude šmaty. Kurva. Gratis, vole, divu šmaty, pičo. Co to mele? Nevím, vole, to vyšlo z mý huby, vole. Ty vole, to mě posadne. Ty vole, to mě posadne.